Před 20 lety jsme vstoupili do Evropské unie. Johana, ty ses vlastně narodila do Evropské unie. Pro mě Evropská unie je hodně taková stálice, že si vlastně nedokážu vůbec představit, co by nějaký Česko bez EU vlastně znamenalo. Mně přijde super, že všude kolem nás vlastně můžeme vidět ty hodně konkrétní dopady toho našeho členství v Evropské unii. Pro mě vlastně ty největší hodnoty jsou spolupráce a solidarita. Spoustu věcí jsme schopni vyřešit jenom, když je budeme řešit společně. Co bys od EU a vlastně od té naší budoucnosti čekala? Já si myslím, že se nebudeme tolik bavit o tom, jestli EU, ale spíš jak v EU a co změníme my v EU. Česká republika má v Unii vliv. Jsme 9. nejlednatější země, navíc země, která si získala svoji prestiž. Myslíš, že uspějete? Já myslím, že ve finále jo. No, dokud budu moct, tak vám budu pomáhat, pak vám budu držet palce.